Drsní muži, krásné ženy, silné stroje, muzika a spousta zajímavých soutěží. Už po 20. se na bahenní párty v Kosticích sjeli nejen samotní motorkáři, ale také obdivovatelé nablýskaných mašin. O zábavu nebyla nouze, každý si totiž našel to svoje. Letosní ročník je nejúspěšnější zatím, co se týká návštěvnosti. Vyšlo nám počasí hlavně, takže lidi přijeli, takže jsme spokojeni. Jaký je dneska program? Dneska většinu soutěží už máme za sebou. Udělali jsme výšku, na výšku kaskadéry, po výšce jsme udělali tady tu soutěž, tady ty závody aut, crash car, těch silážních jamách tady. Potom jsme udělali hnedka tu centrifugu, to je taková motorka, která jezdí okolo trubky na čas, jakoby. Taková sranda je to. No a teď bylo ještě pití piva. Muži, ženy. No a teď bude hlavní večerní hudební program. Motorkáři přijeli na sraz ze všech končin České republiky. Již tradičně bylo na Bahence spousta zástupců z Olomouce a okolí. Kapely dobrý, motorky dobrý, rád jezdím na srazy, tady je to špica. Přestože se soutěžilo v čistě dospěláckých soutěžích, některé disciplíny se líbily také dětem. Tři z nich přijeli na bahenní párty stylově, v autě a na motorce. No, to si člověk, jak se tomu říká, plní kluči čistý, že jo. Zavřete se do garáže, dáte si tam litránek červeného, každou noho zajedete. Ono to vznikne samo. A z čeho jste to vyrobil? Důležité je mít u baráku smetiště. Ne, smetiště je sběrný dvůr, že jo. A mě tam známe, takže oddělávají materiál a postupně to roste. Potom najdete borca, který napálil ze skútrem do stromu, skútra dostanete za karton cigaret a máte to. Takže říkáte, jezdí celá rodina, jo? Jo, tak já s tím jezdím do hospody, tak to na pole. Ono je to konstruované pro mě teda. No. O tom, že motorky nejsou zálibou pouze mužů, není pochyb. Stále častěji je možné vidět také křehké dámy na čoprech nebo endurech, jak se za svými mužskými protějšky prohánějí po silnicích. Mnohé z nich se však přece jen raději vozí a užívají si pohodlnou jízdu. No, byli jsme tady asi před 3 letama a od nás lidi to strašně chválí, je to tady oblíbený. Jako jo, takhle. A jezdíte na motorce sama nebo si vozíte? Já si vozím, já nemám řidičák.